krásný ten z nádraží Falcon Sea. A plníme jedno přání jednoho mého diváka, který si přál, abych projel určitou věc. No a tu určitou věc si samozřejmě projedeme. Ale už vidíte, že jsem trošičku tady lumpačil, protože tady máme schovaný autobus. Je to nový dvojpatrák. Nebo nový. Je to prostě nový maník, který jezdil na Berlíně prostě. Pojďme se na něj podívat blíž, ale až po kratinké reklamní vsuvce, takže tady nás všechno najdete. No a linka měla být 137 na Berlín-Spandau, kterou jsme měli projet. Tak se na to vrhneme. Autobus asi není říct co. Je to nejklasičtější polep BVG. Takže nastavit to máme. Si nadjedeme. Na to. Tak se trošku pomodlím, aby všechno bylo správně. Je to první cestující nastupují, tak tím pádem máme dobře. Tak my se podívat ještě takhle na druhý bok autobusu. To tam projdveř a jsme 15 metrový. Takže no, budeme se trošku při té uličky projíždět to patani. No, jak jsem říkal, je to dvojí patro, ale na tomto mostě není co říct. Je to klasika. Takhle jsme byli na spodku a teď jsme na vrchu. Docela krásný výlet z vrchu. Ale jsou lidé, kteří by se tady báli, když by neviděli řidiče vedle sebe. Tak samozřejmě začínáme v 6:18. Máme vyrazit asi v 6:21, jestli se nepletu. 16:01 a bude to docela dlouhá jízda, možná i malinko střihnou, uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale budeme končit na Hanebergu. Tak, se nechám malinký na dětíčko, ještě počkáme pár vteřinek, řekněme, že vlak už přijel. Návaznost byla, všichni cestující nastoupili. Průvodčí z boku na mě zavolala, že teda jako OK, že už prostě nikdy nikdo. A můžeme trošku zrychlit. Tady na poprvé autobus trošku zabral na prázdno, jak ta automatická spojka nestihla zareagovat na můj požadavek. Poté co jsem Odmačko staniční vrstvo. Halt Sie, Degefelder Straße. Oh, das ist ein Teil. To začíná. Saleko a... Taky první nadávky. Jinak stav silnic je takový, jaký je. Nebo by bylo přesnější před rokem 1990 rozdělený městem na tzv. Berlín východní a na západní Berlín. Takže tam jezdí linka 137, kdysi 92. Tak tam to byla ta právě ta část, která byla ta východní. Čas se nedostávalo peněz na tyhle ty zastrčenější uličky, které nebyly vidět, když tam byli turisti. Jak se tady měli mít zastávku, ano. Takový výstup se dá. Hallo. Projeli
co to vypadá. A se počkám, až se usadím, ale to se trošku nalítí. Právě ty ony dvě zmiňované minuty. A nám se bude prozadívat a jedeme v pondělí. Takže měla by být špička za chvilku. Falkensee, Rathaus. Tak jedeme přes Falkensee a jeho radnici. Já jsem musel pustit šipky, protože si teď vůbec nejsem jistý. No, ještě jsem si je pustil, mě to látlo je rovně. Ale ouha, šipka vede doprava. Bylo dost brzy. Se schválně podívám, proč mi to lákalo. Jet dozadu. Vůbec netuším. No, je to možná tím, že jsem teď jezdil na jiných mapách takové jednodušší linky, které byly na všech křižovatkách třeba furt rovně. Byť se ta silnice různě volanila a chvilku šel na sever, chvilku na jih. A ono to bylo po hlavní, takže to bylo taky jako jednoduchý si to pamatovat. A to mi to nějak zlákalo, když se podíváte, ta silnice je dostavená dosáhla do velké dálky. A z toho důvodu, aby ta mapa nějak vypadala. Falkensee, Kölner Straße. Co řídila? No, to očekávatelný. Občas se budou ubývat automatické šipky, a to z toho důvodu, že právě ta linka průběhu let mění. Tak, tak občas jede i druhý. No, my máme teda situaci, která je v roce 2000. Mezi roky 2000 až 2013. Právě se dokonce změnily polepy, a když se měnil v roce 2013, kdy náš autobus dostal jiný polep. Když se čelou zastavku neměnil. Haló. Ale to už je bohužel to mé přílišné přibližování se právě v kraji.
To je právě problém, že já bych potřeboval takhle, aby mi ten polet vždycky přebíhal automaticky, aby se to stihnul tu situaci kontrolovat. Kontrolovat v pravém zrcátku. Tomu říkám dobrá situace. Zadavého zrcátka se nikoho neškrt. Dobrý. Podle pravého zrcátka jsem se ještě učpinil o tom mínu. Nemám jak. Tak se to vezmeme potom na poslech, že teď na to nebudu hrabat, když si nepamatuju to správný tlačítko. No tak. Nějak neuměl odmítá odpadnout staniční brzda. A nebo naopak přeskočit spojka. Už je po druhý, co by to udělalo. Falkensee, Hamburger Straße. Správně ohlášena Hamburger Straße, která je podle toho, co vidím, docela blízko. No a vidíte, že se pohybujeme tady po takových vesničkách v blízkém okolí Berlína. Haló. Haló. Máte nějakou větší zahradu? Jestli mohou děti hrát bez nevětší, že by něco zajelo? Falkensee, Siedlereck. Tím pádem už je jasné, že se blížíme do části, no už
máme ze starších dubí tento opět. Falkensee Chaussee, Freudstraße. Tak já ten Führerschein gewonnen, oder? No, no, moje neustále přibližování se ke kraji, co se tady jako vzdělo. No, ale máme už 40 cestujících, si tak typuju. No, tady máme někde jednu z možných konečných, ano, je to tak. Skončí tady. Respektive končí vávala tady dřívější chyba. Asi právě jsem jezdil hodně roky 1997. Právě jako by to už je to 92, to jsme končili tady. No a nám už tady objevujou i místopisné šipky. Nevidíte teď aktuálně vpravo. Takže my směřujeme na Berlínskou radnici. Respektive na Spandauskou radnici. Od těch radnic, jak se Berlín taky to spojoval různě. Do velkého Berlína, tak těch radnic tam je taky trošku víc. Je to práce s plynovým pedálem, proto neudělá tu lumpárnu, kterou jsem tady už zmiňoval, takže mi zavřeští motor a teprve pak se bude spojka. Ale znamená to čekat, až na počítači zhasne obrázek otevřeného autobusu a zabržděného. Takže to tam má nějaký vliv. Skonečně, tak bude zase výstup teďko, takže červená kontrolka značící otevření míní dveří zhasne, ale počítač to vynotí až za nějakou konkrétní chvilku. Pojďme si teďka na výstup zvenčí. Ups. Halo. No, to tam bude hodně rychlej. Neviděl jsem z něj vůbec nic. No, ale zase důležité je, že máme kapotu, takže jsme se tu týdně stále sedí. No, to je přesně ono. Tak, hned se zastávka poměrně blízko. Bärwinkel. Ale za křižovatkou, což značí, že tady se právě objevují další autobusy z boku. A je tady dělaný přestup. Pojďme rámy. Wasserwerkstraße.
kolikrát projeli docela rychle. Je tady teda důkaz, že nějak tady na tom si opravdu odpočí doleva. No jo, stále jsou po těch 50 cestujících, tak to nerví. Mülheimer Straße. Straße, už ji tam dál můžeme vidět. Svítí tam pod nad zastávkou. Ale tady tu trasu znám, tak to se zkusím vypnout. Ty pomocní šipky. A uvidíme, jestli bude plakat nad vidělkem. Nebo jestli ještě si je s nějakým tím základním zapnu. Ten strop přijde docela nízký. Takže měřit tak 2 metry, tak asi chodím sedět nahoru. Někdo stojí, nevypadá to, ale je výstup. Sedí nám oba dva žluté body. Der Chaussee Zeppelinstraße. Guten Morgen. Hallo. Hallo. Kdyby to bylo spíš o tom, že tak jsou ty baráky na osto, mi přišlo, že tady podezřele prázdná zastávka. Chlapci, kde jsi se tady vzal? Projíždět. Nevím, jak to pochopí.
hlásicí. Hohenzollernring. No, tady už ale zbytečně nebudeme stavět. Guten Tag. Guten Tag. Guten Morgen. Guten Tag. Hallo. No, ale to už je se zdecí bude 60. Falken Sie ja Platz. Der Umschild ist unter der Geokrohage. Ai. Se zajíždíme dozadu. Falkenstrasse. No jasně, tady Altstadt Spandau dvakrát. Takže jedeme dozadu. Což pro mě znamená, že budu muset přijet do pruhu, který směřuje rovně. Myslíme hnedky tady doprava, že jsme vysíli z kruháče. A vypadneme hlavně. Pak poli kruháče budou další semafory, jestli mě paměť neklame. No ano, jsou tam. Je tady řada nás, tak mi držte palce. Něco nespáchám, nějaký přestupek. U-Bahnhof Altstadt Spandau. Tak, takže jste se ještě uvědomili, že tady jsme byli bezpočně v promluvě.
Scheiße. Tak lekne. To je úplně hrozné. U-Bahnhof Altstadt Spandau. Tak. No, my tady máme takové speciální signál na otáčení se do protisměru teď. Jenom napadl. Tam už je další autobus. Stojíme taky. No, ty nás čeká to až po druhé. Moritzstraße. Já jsem trošičku zbytečně vysoko. Takže víte, že ten zase ten jako vyznámý průjezd rovně. Mám ji ve vedlejším pruhu. Ale necháme to takhle být. Směru, to je přesně v opačném. A tady to pak takhle vyplývají tyhle chyby. Chyby ze špatné paměti. Bahnhof Rathaus Spandau. Já jsem něco provedl. Já jsem něco provedl určitě špatně. Já jsem něco provedl špatně. Já jsem to totiž nedotočil. Kruháči, ježiš, mám to ten. No tak to jsem si teda uří s ostudu, ale přesně je to o tom, jak se prostě po těch míst bojím. Tak dělám ještě mnohem horší chyby než obvykle. Já jsem totiž to nedopočítal. Ty výjezdy. No a chudáček si myslí, že... že ho naberu, ale kdeže?
Ach, jo, jsem to nedopočítal. No, kdyby si vzal ty šipky zapnul, tak to možná takhle nedopadlo. Samozřejmě jsme s tím vyrobili ztrátu. Právě divný, že ten Moritz přišel pro na můj vkus moc brzy. A pak už se to stačilo jenom uvědomit. A hlavně vymyslet, jak z toho ven. Přijat se mi to nechtělo. Takže tam máme videoklip s Kytkou. Brunsbütteler Damm, Uhlebener Straße. Pro nás vyražení.
Segstraße. Nesmím tak rychle zatáčet. Guten Tag. Zkontrolujeme autobus. No. Trošku neočekávaně, ale ještě stále jsme přes 60 lidí. Tak, zdávka je teď vidět nahoře. Je to křižovatka dvou ulic. Podle nápisu to psa vykrávají, tam je dlužit to lupítko. Teď jsem na tom zkušila, že máme nelití minuta. Je to presto drobu, jinké čistíčko v této oblasti. Tak jo. Nebudeme zdržovat dobu za námi, protože už tam je zrcátko vidím nějaký autíčko. Jak by tak rádo jelo, ale bohužel. Lute na Straße. Zrozeně jsme na jiný zastávce, než tady máme na lápisu. Na lápisu máme Lutomer. Ale podle mě tady máme na lápisu něco jiného. Je to tak, hlášení máme shaderem. Jsme o jedno vepředu. Tak umíme tady dát back. No, to se trošku bojím teda. Leubnitzer Weg. Thank you.
Hallo. Schönen guten Tag. Hallo. Da nehmen wir ja gar so Sache, ne? Morgen. Morgen. Hallo. Guten Morgen. Hallo. Jsem tady blikla. Jsem tady trojka. S vámi přišlo. Heerstraße, Sandstraße. Bohužel se mi to naše nepodařilo posunout, že opuštělí se na předchozí zastávku, my to bude na opuštělí, jedeme. Zkusím nastavovat manuál od kasy, když to nevím posunout. To jsou jízdenky, tak nás nevzrušuje. Tady to nejde zmačknout, tady taky ne. No tak jim se to jako hodně zjednodušuje, no. Hele, tady se to posouvá, hm? Víme, kde se to dá šoupnout. Tak jsem si přece vzpomněl, je to dobrý. Není to samo tak špatný. No a teď bohužel pojedeme sídliště, no, takže... Heerstraße, Sandstraße. Tak, teď je to správně. Guten Morgen. No, už je to poprázdný, už máme 50, možná míň. Už se blížíme k konci, měl jsme skončit 7.06.
Máme 7.01 možná. Semmeländerweg. No, už byla názor, soudním, že to je to poslední zastávek. Já bych řekl, znám, že se skočilo hlášení. Začínají podření, že se taky zastaví červenovali. A plán se žlutá, tak to stává. Docela. Ne, úplně dobrou chvíli. Haló. Tak, snažím, proto si můžu odepnout už dopředu. Tak se nadepne, když jsou ještě otevřené dveře. Tak teďka teda ťufnout do plynu a pak do přijímačku znovu. To je právě za finta, kterou používám. Jenom to nařval. Heerstraße 438 bis 446. No, tady protože se už v podstatě jenom vystupuje, tak tady žádné střížky zastávky nejsou. Hahneberg. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. No, tak tady máme nějakou divočinu. Já bych zmyslel autobus. No, jen tady len z toho městě končí zkrácená 137, takzvaná E137. Ještě se asi zahrajeme tady na plný koneček. No a než jsme se rozkoukali, tak tady máme výsledky. Hmm.
A je to proto, že jste byla zastávka Hanenberg. Přestože v Vášeních jsme měli zastávku jinou, a to mě taky spletlo. Celý problém dotyčíš v tom, že se mi zřejmě podařilo nějakým záhadným způsobem zmixovat dvě časové linie do sebe, ale nevím jak. A s touto bombou dnes se sami loučím. Snad se vám tento záznam líbil, snad jsem naplnil přání onoho mladého pána. Teďka se od 37 tedy odjeta. Ukážu ještě v jiném obrazu. Teď jsem si schválně pustil ještě na poslední chvíli mapu. A schválně se podívejte, tady se jmenujeme Hanenberg a tady Stadt Grenzi. No a s touto bombou dnes se s vámi loučím. Ostatně i Stadt Grenzi vidíte i v auksi, podle kterého jsem dneska jel. No a teď už definitivně se s vámi loučím a někdy příště. Pravděpodobně zase u traků na viděnou.